Pokračujeme. Trošku sme prešvihli ten začiatok. Ospravedlňujeme sa za krátke meškanie. Ja už tu mám ale po svojej lavici opäť ďalšieho hostia, ktorým je aktuálne Tom Václavík, riaditeľ, projektový manažér, neskutočne šikovný človek, ktorý sa venuje téme, komplexne téme stravovania v Čechách a teda zastrešuje chod projektu Skutočne zdravá škola v Českej republike, od ktorého my máme licenciu, za čo my sme veľmi vďační, že môžeme teda pokračovať v týchto šlapajách a mať nastavené partnerstvo. Čiže ešte pár slov o Tomovi. Tom pracuje ako konzultant v oblasti udržateľných potravinových systémov, prepája a inšpiruje poľnohospodárov, majiteľov reštaurácií, ale aj takých tých jedlíkov, ako sa hovorí, foodloverov k vzájomnej spolupráci na zachovaní a rozširovaní tradičných regionálnych pokrmov a produktov vyrábaných šetrným spôsobom k prírode. To je také veľmi, veľmi pekná popiska a podľa mňa v dnešnej dobe neskutočne dôležité, že naozaj si uvedomovať ten aspekt toho stravovania z rôznych uhlov pohľadu, že nie len to, čo jeme, ovplyvňuje naše zdravie, ale aj teda všetko to ostatné. Takže Tom, veľmi ťa to vítam, ďakujeme pekne, že si prijal naše pozvanie a ideme sa o tomto, čo ty robíš, sa trošku porozprávať. Anetko, ďakujem moc. Slyšíte mne? Ďakujem moc za privítání, krásne. Ďakujem moc za pozvání. Pokud píte, tak vám přeji dobrou chuť. Z udržateľných zdrojov všetko. Áno, jasne. Veľmi chutné. Tešíme sa. Dobrú chuť. Ja som si se začal skutečne zdravou školu v Českej republice, ale som nesmírne vděčný za to, že ste to vy převzali na Slovensko, protože si myslím, že by bylo škoda, kdybychom zůstali na území České republiky a najít tak šikovné partnerky bylo pro nás jako požehnání, takže jsem za to moc vděčný a jsem rád, že tady můžu být. Ďakujeme veľmi pekne. My berieme teda inšpiráciu jedny od druhého, snažíme sa naozaj prepájať. Každý z tých systémov aj z hľadiska legislatívy má svoje plusy aj minusy. A mňa teraz zaujíma, predpokladám, že aj našich poslucháčov a teda sledovateľov, že ako to bolo s tým vznikom programu, prečo ste sa na toto dali? Lebo ty vlastne aj vedieš Slow Food v Brne. Čiže to jedlo aj z hľadiska tvojej praxe ťa sprevádza roky rokúce, ale že ako ste sa dostali vlastne k tomu školskému stravovaniu a možno čo u vás vnímate ako taký ten hlavný fokus, že čo tie školy s čím najviac bojujú, prečo, čo ten program musí najviac riešiť ako tému? Ja som sa k školnímu stravování dostal, předpokládám, podobne ako ty nebo vy, pokud tady nejste profesionálně, tak jste se většinou k němu dostali přes své děti. Já jsem se samozřejmě k němu dostal přes své dvě dcery, které, když chodili do základní školy, tak jsme řešili školní stravování, já jsem byl člen nějaké rodičovské rady a dlouho jsem byl aktivní jednak v oblasti slow food, jednak v oblasti biopotravin, ekologického zemědělství. A dostal se ke mně nejdřív jako koncept slow food vzdělávání dětí a posléze britský program Food for Life, který řídí The Soul Association v Bristolu v Británii. Já jsem se s nimi několikrát potkal a tak mě to zaujalo a nadchlo, že jsem je okamžitě pozval do Prahy, aby to tady přednášeli, to bylo někdy v roce 2006. A ešte ani chýru, ani slichu o tejto téme, nie? Z hľadiska udržateľnosti potravinového systému. Dávno předtím, než vůbec se něco takového řešilo. Ale mě to ohromně zaujalo a říkal jsem si, tak to musím jednou dostat do České republiky. A podařilo se to v roce 2011, kdy se několik rodičů, odborníků v České republice dalo dohromady a řekli si, že by chtěli něco udělat s kvalitou školního stravování a od té doby už v podstatě jsme jenom adaptovali ten program, přizpůsobili ho na české podmínky. Podmínky jsou velmi podobné Slovensku. V něčem jste za poslední roku trošku dále, ušli jste trošku větší kus směrem, myslím si, jako dobrým směrem. U nás je systém školního stravování jako není špatný, ale trošku zastaralý a chtěl by mírně oprášit, o to se snažíme. Se ptala,
o co, co je naší prioritou, co, o co nejvíc nám jde. Myslím si, že největší prioritou je snaha o to, aby jednak lidé ve školách a potom ti, kteří řídí systém školního stravování, pochopili, že dobré jídlo má jednak několik rozměrů, že se na jídlo dá dívat z mnoha pohledů, nejenom z pohledu výživového, nutričního, ale z pohledu ekologického, kulturního, sociálního, společenského, ekonomického samozřejmě. A že tyto pohledy jsou nesmírně důležité v dnešní době, jednak proto, abychom vzdělávali děti, naše budoucí spotřebitele a budoucí rodiče, a abychom řešili problémy, které se nám nějak nahromadily. Jo? Ta klimatická změna a, prostě přináší sebou spoustu výzev, které veřejné stravování může výrazně na pomoci řešit. Je to komplexné. Veľmi. Z toho, čo si vlastne povedal, vnímajú to vaše zapojené školy ako výhodu alebo ako nevýhodu? Obojí. Niektorí to vnímajú ako výhodu a když to pochopí, tak to vnímajú ako výhodu, vezmou si to a presne sa na to jídlo začnou dívať z mnoha pohledů. Začnou s dětma vařit, propojí sa s místníma farmama, místními farmáři a začnou aktivně dělat. Z takových škol mám největší radost. A někteří tu komplexnost, ne že by nechápali, ale je to pro ně příliš a jsou trošku orientovaní jednostranně, anebo tak jako projektově. Jo? A my nejsme projekt, my jsme program. Projekt má začátek, prostředek a konec. A skutečně zdravá škola je na pořád. To je filozofie. Určite, to je filozofia, to je to komplexné, ale v rámci programu Skutočne zdravá škola máte aj vy rôzne projekty a napríklad jedným spoločným, ktorý nás teraz spája, je aj School Food for Change, ktorý tiež rieši trvalú udržateľnosť potravinového systému, že ono je to také možno ťažko uchopiteľné pre bežného človeka, ktorý rieši úplne iné veci vo svojom živote, ale vedel by si ty, ako človek, ktorý pracuje s potravinami roky, v krátkosti možno povedať, že ako ty si predstavuješ tento pojem, čo to znamená a ako to možno komunikujete aj školám. Trvalo udržateľný potravinový systém. Čo to je? Skúsim to z hlavy dát. Bez poučky. Trvalá udržiteľnosť má, definice trvalé udržiteľnosti má niekoľko rozmierov. Ekonomický, ekologický, sociálny. Ja k tomu rád pridávam aspekt zdraví, protože si myslím, že bez zdraví, pokud nebudeme zdraví, nemůžeme dělat ekonomiku. Ekologický rozměr jídla je daný. 30% emisí CO2 na světě způsobuje potravinový systém. Od farmy až po ty zbytky, které vyhazujeme. Čili je to problém na jedné straně. Ale na druhé straně to může být, se může podílet na řešení, protože v tom potravinovém systému je spoustu věcí, které dneska nefungují. A pokud by fungovaly správně nebo se správně nastavili, tak potravinový systém může naopak v té klimatické hrozbě pomáhat. Jenom příklad, pokud se změní konvenční zemědělství na ekologické, okamžitě se snižuje eroze půdy, snižuje se produkce CO2 a tak dále. Beru to hodně komplexně, ale zkusím být stručnější. To je ekologický rozměr. Druhý ekologický rozměr, který souvisí s tím, jak jídlo připravujeme. Pokud připravujeme ze sezónních a lokálních produktů, tak nemusíme dovážet papriky ze Španělska a já nevím, artičoky z Izraele, ale máme čerstvé produkty, které navíc jsou nutričně bohatší, protože necestovali, jsou těsně utržené a tak dále. A navíc tam není ta doprava, čili ten ekologický rozměr tam je. Nemusíme budovat dálnice anebo vozit kamiony mražené zboží.
Ten ekonomický rozměr se projevuje také nebo může projevovat v oblasti veřejného stravování. Pokud nakupuji zblízka od podnikatelů z regionu, tak ty peníze, které za to jídlo utrácím, zůstávají v tom regionu, v tom regionu se otáčí, čili dochází k udržitelnému rozvoji toho daného regionu. Společenský rozměr je mnohonásobný. Pokud děti poznají, odkud jídlo pochází, uvědomí si, v čem jejich region je specifický, jaké kulturní specifika má, mnohem raději v tom regionu budou chtít zůstávat a budou na něho pyšné, hrdé. A ten zdravotní aspekt je, myslím, jasný. Pokud mám čerstvé sezónní produkty připravené, ne z polotovaru, ale z čerstvých surovin, tak jako tady, tak ten nutriční aspekt je tam jasně daný. Čili takhle já si představuju dobré jídlo. Dobré jídlo není pro mě vegetariánské nebo keto, nebo já nevím, jak se to dneska jmenuje, ale prostě dobré jídlo, kvalitní, vyprodukované blízko, udržitelným, šetrným způsobem. Tečú mysliny máme pred obedom. A tí regionálnych dodávateľov majú vaše školy problém zháňať? Viem, že ten systém verejného obstarávania v podstate je nejakým spôsobom nastavený na európskej úrovni, ale tým, že vy máte ako keby voľnejšie tie normy v rámci prípravy, čo už sme tu načali ako tému, vnímaš to tak, že tie školy to skôr berú ako výhovorku, že nie je možné mať týchto regionálnych dodávateľov, alebo sa naozaj snažia ich získavať na rôzne tie základné minimálne komodity, produkty, z ktorých sa varí, ako sú mäso, vajcia, mliečne výrobky a podobne. Ako toto vlastne v praxi funguje u vás na školách? Programem Skutečne zdravá škola prošlo za posledních 7 let v České republice asi necelých 500 škol, čili dejme tomu 2%, 500, 10, no, 10% základních škol, dejme tomu z celkového počtu. Škol, čili jsme úplně na začátku, jo? Jsme na začátku. A ty, které chtějí, tak ty si dokáží najít lokální dodavatele poměrně jednoduše. My jim v tom pomáháme, ale poměrně jednoduše. Čiže keď sa chce, tak sa dá. Keď a vy sa máte, tak sa dá určite. Lebo vy máte v programe... Většinou sa nechce, pretože je to veľmi jednoduché. Je to jednoduchšie, hej. Áno, je to mnohem jednoduchšie, je to mnohem menej práce. Nemeniť, hej. Budeme my aj mať od pani Današovej vlastne prednášku o tom, že ako to robí Nitra a teda majú veľmi praktické skúsenosti. Takže toto sa ja veľmi teším, že budeme mať konečne aj my praktické príklady, ako sa to dá, keď sa chce. A fakt je ten, že aj vy ste si v Česku museli prejsť vlastne cestou, že kým ste sa k tomuto dopracovali a pozorne teda sledujem aj vašu mapu regionálnych dodavateľov s tým, že vy máte aj konkrétne rôzne výzvy a projekty práve na to vzdelávanie kuchárov, vedúcich, jedálni a podobne, aby vedeli vlastne nadväzovať kontakty s týmito farmármi, čo je absolútne dôležité aj u nás. My zatiaľ nemáme tak plný ten tú mapu regionálnych dodávateľov, ale určite sa budeme inšpirovať. Takže verím tomu, že ešte aj túto tému by sme si potom nejako detailnejšie rozobrali možno na nejakom konkrétnejšom webinári. Ale prešla by som teraz možno k rodičom a k nejakým takým témam, ktoré sa týkajú akčnej skupiny a zapojenia. Je u vás nosnou témou tá školská jedáleň, predpokladám, ale zároveň si uvedomujete aj to a tí pedagógovia, že majú tie deti učiť a viesť k tomu, ako ten potravinový systém vôbec funguje a teda čo sú tie udržateľné, kvalitné a výživné potraviny. Akú máte spätnú väzbu od rodičov, ak škola takéto niečo implementuje a zároveň ma zaujíma, že či školy a pedagógovia s tým nemajú problém zapájať vlastne tieto témy do toho kurikula. Program Skutečne zdravá škola je na první poslech vnímán jako projekt pro školní jídelny. A musíme často vysvětlovat, že to je komplexní celoškolní projekt a že se do něho zapojuje celá škola, nikoliv jenom paní kuchařky. Takže to je jako prvotní překážka, kterou se snažíme překonávat. Myslím, že se nám to docela daří, někde více, někde méně. Zapojení rodičů je klíčové v tom, protože jednak chceme, aby se ty dovednosti, které děti získávají ve škole, kompetence, aby se přenášely do rodin, protože pak to má jako udržitelnost.
a ovlivňuje to další potenciální děti a osoby. A rodiče reagují vesměs velmi pozitivně. Opět je to individuální, ale tam, kde to dostanou dobře vysvětlené a pochopí ten význam, tak se zapojují extrémně do práce na školní zahradě, do vzdělávání, do aktivit mimo školu. Když se jede na farmy, rodiče se ohromně rádi zapojují, takže ano. A aby učitelé pochopili, že mají klíčovou roli, ano, daří se to, ale poslední dva roky byly dost náročné. Asi víme proč, jo, protože... Obmezení? Jako, ano, omezení, covid, nemocní učitele, nemocné kuchařky samozřejmě, tak to hodně nabouralo. Prostě byly úplně jiné priority, ale myslím, že se to pomalu vrací, zejména v mateřských školách se to vrací jako ohromně. Čiže to je vlastne ten základ, kde vlastne tie deti si budujú tú cestu ku kvalitným, zdravým, udržateľným potravinám. Že čím sú mladšie, tým to ide ľahšie a je aj vidieť, povedal by si, teraz nechcem ti vkladať slovička do úst, ale povedal by si, že s tými materskými školami teda je to jednoduchšie pracovať a rýchlejšie dosahujú výsledky? Jednoznačne. Jednak nejsou tak svázaní. My tomu říkáme školní vzdělávací program, rámcový kurikulum, čili dneska musíme probrat pravěk, zítra středověk a pozítří novověk a nejede přes to vlak a na nějaké jídlo s tím nám jako běžte někam. V mateřských školách je to mnohem jednodušší, protože jednak tam jsou mladé paní učitelky, velmi angažované a vzdělané. Jednak jsou tam mladé maminky, velmi angažované a chtějí pro svoje děti to nejlepší. A jednak je to trošičku jednodušší z pohledu organizace. Mm-hmm. Prostě nemám 90 minut, nebo 45 minut. Hodina. 45 mm-hmm. minut, jo, takže je to mnohem jednodušší. A věděl by si vzpomenout nějakou... A důležitý, mm-hmm. protože oni se to naučí a pak to chtějí na základní škole. Čiže s tím vlastně pokračují. Určitě chtějí pokračovat. A keď náhodou zabudnú medzičasom, tak sa k tomu vlastne ľahšie vrátia, že niekde tam v tom pozadí to zostáva. Chcela som sa spýtať na skúsenosti, keď si teda spomenul, že tie materské školy robia aj možno rôznorodejšie aktivity, nemajú také zviazené ruky. Máš nejaké obľúbené príklady dobrej praxe z Čiech, čo vlastne vaše školy realizujú? Môžu to byť materské, ale kľudne spomeň aj základnú, prípadne strednú, že pre tie väčšie školy. Máte veľa strašne na webe. Sú stovky, jo. Odporúčam si to popozerať. My sme v plienkách na Slovensku zatiaľ teda v tomto, ale vyslovene, že či tebe tak nejako skúsim, zostalo. Ale základ programu Skutečne zdravá škola je transparentnosť. Od začátku sme si říkali, že musíme byť maximálne transparentní a proto každá škola má svoj profil na webu Skutečne a Skutočne zdravé školy. A má tam možnost psát blogy, články. A my těch článků máme třeba 10 denně. Jo, a už 7 let, jo, prostě tisíce. A jsou neskutečné příklady z praxe, co dělají. Máme zlaté školy, zlaté mateřské školy, které spolupracují s místními farmáři. Nejenom, že od nich odebírají jídlo, ale jezdí na farmy. Děti té paní farmářky chodí do školy, vozí dětem na ochutnávání zeleninu, aby poznali, co to je pak choy třeba. A takže jako skvělé příklady zapojení prarodičů třeba. Ano, toto je krásný taký prepájací projekt, to se mi velmi páčí aj na zahradách hrozně, že cez teda viacero generácií, cez to jedlo. Chceme propojovat generace přes jídlo. A ešte sa mi páči aj to pestovanie, teda nielen pestovanie, že záhradky, ale u vás tým, že už máte viacero škôl aj zlatých, tak dokonca školy aj majú zvieratka na svojich dvoroch. Máme několik, ako toto funguje? Máme několik škol, jednu myslím, že základní a několik mateřských, ktorí chovají slepičky. Mají svoje vejce, anebo mají slepičky na místním
usedlosti, malé farmičce, kam děti pravidelně chodí sbírat vejce a používají je v kuchyni, anebo při přípravě, při hodinách vaření. Teďka máme úplně novou školu, základní školu, která má svoji školní farmu, na které má i krávy. Děti tam dojíždí a učí se na farmě. Tak to bude úžasný příklad, protože to chceme teďka. Máme konferenci 28. dubna, tak jste všichni zvaní. Všetkých pozýváme, zozděláme určitě. Máme ještě dlouhou cestu mi před sebou samozřejmě, ale tak, čo teda pozeráme, tak tiež máme šikovné školy veľmi, ale veľmi vrelo odporúčam pozerať si aj tie české príklady dobrej praxe a preto my tak na to sa snažíme apelovať, aby sme ten blog rozbehli. Aj v podstate tie vaše príspevky od škôl sú naozaj krátke, mnoho fotiek, aby tam bola tá hlavná informácia a to je presne to, čo môže inšpirovať a zaujať aj iné školy. A nejde o to, aby bola vytvorená tá súťaživosť, ale práve motivácia a inšpirácia. My sa snažíme motivovať dobrými příklady. Jo? Negatívni příkladu těch je tolik a ty necháváme novinám. Jo? Ty nás moc nezajímají, nebo novinářům. My sa snažíme motivovať dobrými příklady, pretože mne to přijde ako prostě smysluplnější a těch dobrých příkladů na našich blogu je jako spoustu. Áno. Tak nám, čas nám plynie. Ešte sa budeme snažiť niekde zo pár otázok vtesnať do programu, ale aby sme mohli pokračovať ďalej, Tom, chcela by som ťa poprosiť ešte o nejaký sumár. Vy vlastne fungujete 7 rokov, ak sa nemýlim, ako s programom. Koľko máte teraz zapojených škôl, aby sme si vedeli túto predstaviť, že vlastne čo tá cesta obnášala a spomenul si, že máte približne nejakých tých 10%, takže ešte máme veľkú cestu spoločne všetci pred sebou, ale koľko to je asi škôl a koľko získalo certifikáty? Programem prošlo asi 495 škôl za tých 7 let. My sme od loňského roku program spoplatnili, v túto chvíli máme asi 250 platících škôl. Takže aj rôzne plány, projekty pred sebou. Spoustu práce máme pred sebou. Vypadá to, že možná, tak jak vy tady spolupracujete ministerstvem školství, tak tam ještě nejsme, ale vypadá to, že se blízká na lepší časy a že bychom mohli společně něco dokázat. Výborně, to ty krajiny, keď jsou tak vedla seba, tak oni zase... Mohli by se inspirovat. Přesně, jsme při té soutěživosti, ale mohli by se inspirovat v mnohých veciach. Verím tomu teda, že přijde na také časy. Velmi pěkně děkujem zatiaľ. Mám ještě nějaké otázky, ale nechám si ich na neskôr. Budeme sa ich snažiť zodpovedať, takže by som to teda týmto ukončila. Ďakujeme za skúsenosti a prejdeme pomaličky k ďalšej téme. Ďakujem, Tom.